Já jsem přemýšlel, šlo by nějak udělat přes nějaký program, že bych třeba na druhém účtě hrál Yumi a tady bych se nabindoval Heal, jakože bych to hrál přes jeden počítač, dva klienty. Jestli to vůbec je reálný. Jakoby já vím, že můžeš spustit více klientů, ale můžeš spustit více her jako her. Musíš ale jenom IP adresu a to se asi nedá udělat, ne? Když to nabotovali, tak ti nemusí já vždy banout. Nemusí já, ale kdybych já streamoval, tak určitě mě nikdo nehlásí. To znamená, že by mi to dali ban. Tam záleží, jestli tě někdo nehlásí jakoby na ticket. Ale jedu, já chci hrát, more. OK, če, tak prozatím vás hodím semka. Jste tady. Tvoje kolik tady lidí v chatu? OK. Takže můžete dát nějaké otázky, jsem celý váš. Jak dlouhý máš péro? Ne, moc dlouhý. A jinak dneska jsem byl v gymu chat. Už 3 dny za sebou. Jsem zpátky. Nikoho to nezajímá, ale babes by se měl skladit na pár... No, na perma. Co, mamka už změnila názor na streamování? Jo. Furt chci, aby šel do školy. Nějaká gymkráž? Ne, moc tam nejsou. Jakoby u nás ve fitku jsou hezký holky spíš na recepci, kámo. Tam je taková jedna, která mě podle mě hrozně chce ošukat. Nevím proč, ale cítím to, kámo, z toho, jak mě zdraví vždycky. Nevím, kámo. Jungle jsem dostal, to ti jebe, kámo. Já se tam jmenu ADC a dostanu jungle, to je normální, League of Legends. To se jako děje? Jak to vypadá s Valčou? Co, jak by to vypadalo s Valčou? Jak bylo asi čistý? Ne, půl roku, ty vole. Holy shit, it's Pop Smoke! Love your work, man! Thank you. Nebere ti to honění energie, hele, mě ho dává. Dane si můj oblíbený feťák, děkuji. Dneska jsem viděl, kámo, že někdo hraje First Rank na Dianu, zkusil jste to někdo, je to dobrý? Thresher a Eyeball, kámo, podle mě to je troll jak svině. Ale hra proti Master Tearům, kámo. Opatuje moje máma má na tebe crush? Nice. Nanko jako s Aničkou, čas já s Aničkou nic nemám a nic nebudu mít. Anička už je docela mad z toho, jak jí spamujete a pod každým, co ona kdekoliv vydá si nebo řekne, co by nějak mohlo čistě hypoteticky být spojený se mnou, tak okamžitě tam označujete mě. A myslíte si, že to je na mě? Opat boys dělají hrozný brikule, kápo, permanentně. Jako mě to nevadí, viď, ale vím, že jí to vadí. Ona tam dá prostě něco, co třeba není ani na žádného kluka mířený a všichni tam četou. Tyjo, to je učená opata. Opustu, že to je vina týmu? Reálně je to vina týmu. Jak to nemůže být tvoje chyba? Protože, kámo, dostali jsme first blood a nemuseli jsme tam dál hantit. Oni šli hantit a prohráli, chápeš? Mám hrozně moc málo HP, kámo. Jejda, to nebyla moje chyba. Proč já jdu pomoci komu? Měl jsem tam nechat jí chcípnout. Jsem šel chcípnout? No, protože jsem prostě čistá duše, chtěl jsem mu pomoct. Jak moc se to píči, když má Fiora 3-0 v 6. minutě. A všechny linky prohrávají. A já jsem level 4. Krása. Krása. Ne, jenom mám 3-3. Comeback is real. OK. No flash, aspoň něco. Goldů. Ne, 63 mi dal first strike. A je tak huge, kámo. Nestavíte, OK, chat. Další pátek. Další pátek. Jsem mrtvej, že? Nice. Ah, to je Fiora. Myslím, že to je na mě. Oh, můj bože! VP! Nice! Možná jo? Nice.
Nice, našel v tesák OP. Nice! Kde se staku, kámo, 3G z toho goldu. Nice, kámo, se zpátky, 11-5. Tak já nevím, kolik jsem dostal, ale asi taky hodně. Šenul teda! Nice. Nice! Stojí na goldu first strike, ty pičo! Nice! Juček svině. No má jenom říkám, že jsou to comebacknuli. Dobrý, ta je dead. Pozor. Toho nejvíc, kdo by viděl takový first time, tak 200, ty pičo. Já mám manu, ale stejně kámo, čukuj ty to lítr nebu, jo? BOOM! Litr. Najsu! Najsu! Nice try, bro. First time mi kolik dál? Nice. Oh můj bože, nice kámo, GG. Oh. Dobrá hra kámo, nechápu, jak říkali, že jsme to vyhráli. A nice. Blaze, grab your puppuccino, dude.